That's you. Thanks for coming. I saved you a seat. So, I have been thinking. Často se mluví o mladých lidech, ale zdá se mi, že se málo mluví s nimi. A proto teď tvořím tým mladých poradců. Společně se budeme každý měsíc scházet online a budeme řešit, co je pro vás důležité, co byste kolem sebe chtěli změnit a jak vám v tom já můžu pomoct. Nezáleží, kdo jste, odkud jste nebo co děláte. Jediná podmínka je, že musíte umět trochu anglicky a musí vám být mezi 18 a 26 lety. Chtěl bych vytvořit pestrou skupinu rádců, od kterých se můžu něco naučit a snad se něčemu přiučte i vy ode mě. Jak se můžete přihlásit? Stačí vyplnit krátký dotazník na webu. Těším se na vás.